Pohodlně se usaďte, vypněte si své mobilní telefony a vychutnejte si skvělé středověké představení Rytířova dcera. Johanko? Johanko? Tak, kde pak jsi? Moje lásko, můj líbezný, tady tvůj vyvolený. Tak, kde pak si moje měsíční vílo? Tady jsem, tvůj měsíc, pěkná nožička. Moje láska. Moje láska. Já jsem se na tebe tak těšil. Vlastně na vás na oba. Pořád kope? Kopem. A pořádně. Tak to bude určitě po mně. Já jsem taky kopal celou noc v lese hlínu na milíře. Jestli to bude kluk, tak ho to naučím. Už se nemůžu dočkat. No já nevím, Vojto, jestli se netěšíš zbytečně. Jak to? Až to zjistí můj otec, tak tě dozajista zabije. Aha, tvůj otec hradní pán? Na toho jsem úplně zapomněl. Myslíš si, že mě určitě zabije? No, docela určitě. Ale asi tě nejdřív bude i mučit. I mučit? Tak to bude pěkná otrava. Kdy se to má vrátit z té války? Už brzy. Včera tu byl jeho posel. No, tak to se mám opravdu na co těšit. A myslíš si, že to mučení bude bolet? No, docela určitě. Jinak by to přece nedávalo smysl, že ano? No ale já si stejně myslím, že se nám podaří tvého otce uničit. Tak přece by nezabil otce svého vnuka. Pak chudák musel vyrůstat bez táty. No a já taky vyrůstala bez mámy. No jo, ale ty jsi měla aspoň chůvu. Chůva, to je nápad. Ta by nám mohla poradit, jak obce uměkčit. Že ano? Chůvo, chůvičko, kde pak jsi? Chůvo, chůvo, tak sklep. No jasně, že ona zase nasává víno tamhle ve sklepení. Ale ve sklepě nikdo není. Já to tam tak zrovna jdu. Chůvičko moje milovaná, pojď ke mně. No co pak, co pak? My tě nutně potřebujeme, víš? Ano. My máme takový menší, dobře, tak už větší problém. To vidím. No a co chcete? Víš, můj otec se má každou chvíli vrátit z války. Co máme udělat, aby tady Vojtu hned nezabil? Ale teď já si nemyslím, že Vojtu hned zabije. No výborně, konečně první dobrá zpráva. Se mi levilo. Já si totiž myslím, že ho bude napřed mučit. No tak to vám teda pěkně děkuju. Takovou pomoc opravdu nepotřebuju. No počkej, co se tak čertíš? Teď to není vůbec jednoduchá věc, co vy dva jste si tady na otce připravili. Na to se musí použít tohleto. Čepec. Hlavu, taky byste mělo přeskusit. No, ale vy byste asi rádi věděli, co by otce přimělo, aby tebe, urozenou Rytířovu dceru, dal tady obyčejnému volířovi Vojtovi, co? No, Já myslím, že jedna věc určitě. Láska. Prachy. no, já žádné peníze přece ale nepotřebuju. Vojta má krásný domek dole ve vesnici, kde je teplo, světlo a útulno, ne jako v téhle studené hoře kamení. No, starý plac taky má, společně s dobrou prací, my nic víc nepotřebujeme. Nejlepší věci jsou zadarmo. Jo. A zase zvonec a bohatky konec. Vy dva jste ztracený příklad. Ale možná mě napadá jedna věc, jak otce ovládnout. Já věděla, že ty na něco přijdeš. Tenno. Já vám to vysvětlím. No, budeme předpokládat, Johanko, že tě má tvůj tatínek opravdu upřímně ze srdce rád. On taky už je hodně starý, teď mu táhne na 45. Jo, a tyhle ty starý lidi, to by tak hrozný měkotý. Když se nám podaří ten tvůj stav, předtím mu tutla, než se to malé narod, a pak mu ukážeme pěkné, peřínce zabalené umyté. No to by bylo, aby se neustrnul.
No co, tak řekni, že jsi trochu přibrala, no. To bych radši umřela. Ani tak kolo, tak snad nebude hned tak zle. No, dáme několik úprav, no, tak za prvé... Budeš často sedět. Sedět? No, Proč sedět. bych měla zrovna sedět? Se podívej, když sedíš za tím stolem, ani není vidět, že jsi v tom. No jo, ale přece nebude do porodu sedět u stolu. No jo. A tak, když bude nutný přesun, použiješ plášť. Plášť? Jaký plášť? Plášť nechytalosti. Takový splývavý plášť. Já mám jeden v komůrce, ve skříni tam visí. Doufám, že ho Molly nesežrali. Já pro něm zajdu. Co? Zajdu pro něm. No, počkat. Ještě na jednu věc jste zapomněli. Co porod? A jo, no na ten já bych úplně zapomněla. To věřím. Ano, tak až to na to přijde, tak namluvíme otci, že máš třeba kopřivku. Kopřivku. Na co? Urozenějšího by tam nebylo. Slečna by chtěla něco urozenějšího. Promiň, za mě si mi třeba hor, hlavně jak za mnou nemohl. To by šlo. A teď mi chůzkoš pro ten plášť. Jo, už skač. Mě to. Já mám strach. Neboj, to zvládneš. Já mám ale strach o tebe. Otec dokáže být velmi krutý. Když si na mě tuhle dovolil holomek z vesnice, otec ho chytil plovikem za a pověsil do průvodu. Spolu to zvládneme. V tomhle se mnou nepočítej. No, ale možná bych ti chodila potom ošetřovat? Můj anděl. Můj miláčku. Můj bože. Můj bože. Už jednou. Vypadni. Obleď se tu. Vojtišku, rychle jsme se tě tady tatínek nevidí. Jo, dostavím se tady večer a řekneš mi, jak to dopadne. Vypadni. Už prolet ráno. No právě, že zrovna projížděli, když jsem se dívala z okna. Honem, chůvo. A tam prsty, ne? Jak to vypadá? Jak to písně volá. Chůvo! Ale kdybych to tady trošku zapošila, tady to spravila, tady... Ale na to není čas, zavolím stráže. Musím jim rychle něco sdělit. Stráže! Rychle sem! Tak, zastavit se! To nejde. Tak, takhle je to správně. Takhle má zůstat stát správný strážník. Neplechu. Chceš, aby s tebe jednou byl správný hlavní stráži? Ano, chci. Dobře. Je tady naše vzácná paní, kterou musíme chránit vlastním tělem. Nikdo ji nesmí skřivit ani vlásek na hlavě. Takže pozor! Já volala stráže. Ke klíře budeme potřebovat na posvícení. Prosím za odpuštění tady. Na tlak se službě teprve učí. Odpoledne samozřejmě nechám zmrskat. Ale nechte to, radši se na mě podívejte. Není vám něco nápadné? Tak, abych pravdu řekl, něco na vás je, dá se usuzovat. Máte ráda... Já bych řekl, že ráda jíte. Co? No prostě jste to pop. Radosto? Myslím, že jsi říkal něco o mrskání. Doufám, že o tom něco uslyším. Ano, budeme to přenášet na celý hrad. Ale tak nebudeme chodit kolem horké kaše. Vaše paní, jak jste si jistě všimli, je v jiném stavu. No v jakém? No prostě čekám dítě. A s kým? S tebou. Podívejte se. Můj otec se má každou chvíli vrátit z války. Po vás dvou se chce, abyste mu to za žádnou cenu nevyžvanili, žádné plech. No, až se to malé narodí, děda změkne a dá vám pokoj. No pomyslete na to, co by s vámi Rytíř udělal, kdyby zjistil, že jste mě neuhlídali. No? Je mi to jasné a slibuji, že se
Ježišmarja, to dáme střechy, jo? Kdyby pak někdy se podívali, jestli už rytíř nejde. Ale jak si při vší úctě můžete myslet, že si toho pan rytíř nevšimne tady tohoto? A poněvadž je slabý na oči. Teď nerozezná jelenou. Pravda. Ve vesnici ho na lovu neviděli zrovna rádi. Rytíř je tady, už na schodech. Zasuň, rychle, teda všichni na možnost. Johanko, dceruko moje, proč mě nevítáš? Ahoj, tati. Ty už jsi zpátky. Ano, tvůj otec se ti po 9 měsících vrátí z války. Ty ho ani nepřivítáš? Ale ještě, tatínku, vítej. Ale otče, co to máš na těch očích, uších, nosu? Sundej tu maškaru. To není žádná maškara, ale brýle. To je novinka, až taliánská. Tak se tomu říká okiány. V Praze jsou to jenom brýle. A na co je to dobré? Na strašení dětí. Se nezdiví. Díky těmto brýlím zase vidím jako za mladá. A nic, ale vůbec nic mi neunikne. A není to tak náhodou nějaká pouťová atrakce? Vyzkoušej sama. Je to zvláštní. To je takové úplně obyčejné, normální sklo. Ale je tak nějak zvláštně zakřivené. A podle toho, jak je zakřivené, tak vám zlepšuje vidění. Vy dvě mi moc pomohli. I mý spolubojovníci si je pochvalovali. Tak, konečně jsem zabil víc našich, teda nepřátel přes našich. A vy to už mě vrátíte, já vlastně mezi neví. No, nemám ty brýle. Ráno spod. Ne, to pojď. A vůbec, jak dopadla bitva? To byla krásná válka. Tak měla vidět, Johanko. Byli jsme tam s Hordou Lucemburský pomáhat Francouzům proti Angličanům. Měli jsme ohromnou přesilu. Měli jsme samé nemilosrdné hrdlosti. Ale Angličany jsme chvíličku naháněli. Potom jsme je dohnali u jedné vesničky, tuším. Kreska, tak nějak se to tam jmenovalo, nevím. No a tam jsme se do nich pustili, jo. Prostě, ale nádherný masakr. Krásná válka. Aha, takže jste zase vyhráli. Ne, prohráli. Ale krásně. To si měla vidět. Honza Lucemburský, ten byl už úplně slepý. A když viděl, že bychom mohli prohrát a že by bylo lepší ustoupit, nechal se vysodit na koně a na celé bojiště zachvál. To voda nebude, aby král český z boje utěkal bez kořistí. Nebo něco takového, já to nevím. On tam byl hrozný kravál, no. A víte co, vyrazil do bitvy. A už se nevrátil, blázen, stará, no, po bitvě jsme našli jeho tělo. Prostě hromadu nepřátel, rozsekaných na takhle malé kousíčky. Jeho synem jsme ho poslali do Lucembursku. Je? Kali tam byl taky? No jistě, byl se jako lech, tak jste měli vidět. 12 chlapů, 12 ho muselo tahat z bitvy, aby tam taky nezazval. Řeknu vám, z toho chlapka, z toho jednoho něco bude. Takového může by si s něma Johanko, ty. No. Taky to vlastně už je. Těžko. Tak čtvrtý nebo pátý, já vlastně už ani nevím. No, tak nějak to bylo s ním. A otče, co si nám doveze z dovolené? No, z dovolené. A to klubce. Tento meč je vyrobený ze speciální damascenské oceli. Je broušený na pravých opálech. A jeho rukojeť je zdobená brilianty, safíry, vidíte? A jeho čepel se kalila v krví nevěřících psů. Kolik to sranda stála?
No nic, já jsem ho našel zapíchnout tím jednou Francouzovi na bojišti, no. Tak říkám, nejlepší věci jsou zadarmo. Ivanka si to myslí taky. Ovšem, nejlepší na tomto vzácném večí je to, že bude sloužit jako svatební dar. Ty jdeš někomu na svatbu? No, jak se to vezme? Já nikam nejdu. Ale svatba bude tady na hradě. Ale kdo byste měl jakože dávat? Já si těžko, no ty? Já? No. Ty už něco víš? Já? Co? Já vím úplně všecko. Tatínku, všechno je to moje vina, jeho netrestej! Jaká vina? Koho mám trestat? Mě! Já totiž čekám dítě. To je nějaká hra, tohleto? Ale hopina, rytíři, houbina, to tady mladý nepleť. Se z radosti nad tvým návratem jenom trošičku víc přiopil, no. No, ve službě se sice chlastat nemá neplech, ale pro dnešek ti to odpustím. A vůbec to není ani trošičku špatný nápad. Pošlete ho pro víno, ať si můžeme připít. Máme totiž na co. Ty myslíš tu moji svatbu? To jistě. Ale otče, já se ještě nemůžu dávat. Navíc za někoho úplně cizího. Říkáš drahota. Přinesl jsem drahotu. No, tak to si teda vozit zrovna nemusel, to je tady všude plno. Lečkuvo, nevědomá, rytíře drahotu, mého statečného spolubojovníka s pitným kresťaku. No. A je aspoň mladý. No mladý bude tak asi o 5 let starší. No. A kde jsi ho nechal? Čeká krtně pod hradím. No. Radosto, ty pro něj. Provedu. Ale ona se ještě nemůže vdávat. No, Jako proč? já A jsem ještě, mladá. a ještě za někoho úplně cizího. A já už jsem říkal, rytíř drahota není cizí. Rytíř drahota je statečný a čestný člověk a je to vynikající šermíř. No, úplně takhle, jo? Na vlastní oči jsem viděl, jak propíknul 5 Angličanů najednou. A to uprostřed do stromu. A tam se tě stromem je aspoň mladý. Ježiš, a furt mladý, no tak dobře, no, bude asi o 5 let starší, no. On, to je vlastně úplně v pohodě, tak když Jolance je 17, tak je mu je 22, teď by mohl holku ještě lesčeho přiučit. No co? O 5 let starší než já. Letos mu bylo 50. 50? Ty mě chceš drakonící medvole? No rytíř drahota není žádná mrtvolá. Naopak, na vlastní oči jsem viděl, jak takhle, jo? Takhle přeseknul 5 Angličanů najednou. A to se jde na koní. No, ty jsi toho dál. Co pak nevíš? Že se nesmí rozčilovat. No, to se nesmí rozčilovat. Chápete, no, já se nesmím rozčilovat. Tak já tady běhám po válkách, dělám všecko pro to, aby jsme se měli dobře, bohatého ženíka domlouvám. A čeho se od vás dočkám? Jenom leteku. Aha, výborně, víno. Tak pojď, nalej nám, chlapče, ať se trochu uklidníme. Tak, ale pohodně. Podívej vám, my žijeme v chudém kraji. Máme sice náš hrad Světlo, nějaké ty dědinky tady naokolo, ale víš to, stačí 1-2 roky neurody a vesničani nám budou plout s bydlema na brata. My musíme naše statky rozšiřovat, velebovat. Rytíř drahota je bohatý a úspěšný člověk a on nám s tím pomůže.
Ty bys mě prodal za lži kus kole, za další záhadky v zemských deskách, ale že mi tím zničí život, to je ti úplně jedno. Mě z tebe picne, no já přece to dělám především pro tebe. Jednou to pochopím. Ne, možná jenom ty pochopíš, jakou moc si mi ublížil. Není mi dobře, musím na vzduch. No počkej, a to si se mnou ani nepřipiješ na šťastný návrat? Šťastný? Šťastný? Teda jak pro koho? Vezmu si to vedle. Nevezmu. Nepojď. No. A ty tomu rozumíš tomu, co to má znamenat tady toto jako? Co to je toto tady? Co to je? No ty jsi tomu dal, počkej se rozemřeju. Jo. No ty jsi tomu dal, ty jsi to vylez. Co pak ty nevíš, že je nadávána ještě moc mladá? 17, mladá. Vždyť ti se například dávala. Ale to vůbec netahej. My prostí lidi, máme k tomu seníku, vždycky tak nějak blíž než vypěm vaším urozeným ložím. Ale prosím tě, co mi to tu vyprávíš? Ale tohle toho je stejný. Jo. Až na to, že já si můžu vybrat. S kým na ten seník půjdu. Pane rytíři, rytíř Drahota je tady. Výborně. Teď řeknu ti, Broně, nemají tady pořádně špatnou pořádku. Co to bylo za ves? Kde jsi mě to zanechal? Romanov. Dobrá ves. Dobří lidé. Počkej, že chutnáš moje víno. Pojď, sedí si ke stolu, tady ke stolu. A kde je ten stůl? No, víš, dcera ho odnesla, ale neboj, ona ho vrátí. No, říkal jsi něco v tom smyslu, že na to nejste nejli, ale že máte jenom jeden stůl, to jsem nečekal. A kde je vůbec svoje dcera? Proč ji nevítá? Johanka si říkal, že si... Johanka, ano, no. Víš, my jsme jí říkali o tvém příjezdu, no, ale ono jí to tak nějak to rozhodilo a že si šla radši lehnout. Nemám za ní zajít. Ale to ani nenapadne, pane. Kdo je ta osoba? Je její chuba, ale jí malička, těsná neděla. Ach, chápu. Chudá Johanka, ale kvůli svatbě bych potřeboval vědět, jak velká je její dispozice. Prostáku. Divní lidé, divný kraj. No, jak to, jo. Stráže! Pozor! To je tvá posádka hradu. Ha, moje zbrojnoky. Zbrojnož starosta. Zbrojnož neplej. Odesem mě do stolu. Kolika tipíte jste se zúčastnil? 12, pane. 12 a všechny údy, dobrá práce. Kolik jste zabil, přátel? No tak, nepočítaně. Zhruba tucet. Nějaké civilní oběti? Ty se přeci nepočítají. Správně, jenom se vás zkoušel. Mám z vás radost. Pojďte se voják! Pojďte sem. Kolika tipíte jste se zúčastnili? Prosím, pane, na trhu, když jsme vírali prasata, tak se strašilo stádo vepřů. A museli jsme je nahánět. Oni rozbili ohradu. Aha, vepřů. A kolik jste zabili přátel? Prosím, mi bylo to vepře. Jsem mohla partnout píknout do... Jste sakra voják, ne? Tak mluvte, jak mám zubná nevědost! Tohle vepře jsem mohla partnout píknout do... No? Do... No? Do... Ano! Já to neřeknu. Výborně! Z vás bude ještě dobrý voják. Jedno, možná. Bylo řeč o dobrém vínu? Ano, do sklípku chodím často, povedu vás. Samozřejmě, jste přeci voják. Na podmáslí. Čeká nás ještě dlouhá cesta. Veďte mi vojáků. Provedu. Co budeme dělat? Je to ještě horší, než jsme si mysleli. A počkej, a pro tebe něco mám.
blbé dítě se podívej do panometru. Ale já pro tebe mám plán. Jo, mít plán je totiž polovina úspěchu. Tak povídej, co pro mě máš. No ten plán, ale máme problémy dva. Ten první problém jsou otcovi brýle. No, já jsem si jednou dobře všimla a oni mu na tom nose moc nesedí, to bude ještě chtít promyslet. Druhý problém je tvůj nápadník. No, ale nejdřív se zbavíme těch otcových brýlí. Víš, já si myslím, že jak mu to nesedí na těch uších a na tom nose, když se do něho nějaký šikovně šprcne, tak oni mu spadnou a to je blbost. Ale ty ho zavoláš, já půjdu dolů, pod okno. Potom na něho zavolám, ty ho donutíš, aby se vyklonil z okna. Já na něho zavolám, ty potom do něho šťuchneš. Takže já, že ano, jak jinak? No jasně, kdo jiný? Když to udělám já, poletím mezi těma brýlema. A v nejlepším případě mě takhle třeba jenom zavře do hladomorovny. Tak to ti neuškodí. No, to je věk. A dobře, tak to tak uděláme, tak ti. Já se ho zavolám. Ale honem, Kubo, honem. Stráže! Stráže! No kde jste? Včera bylo pozdě. Zastavit se. Prosím o strpení, to bude trvat. Na to my nemáme čas. Ty se sebereš a okamžitě půjdeš pro mého otce, že mu musím něco důležitého sdělit. A co? Díneš tě kopnu? Padej! Já to načistím. Jestli už tam ta chůva je. Jsi tam? Ne, asi tady. No, ale díky za stůl. Cože? No, díky za stůl. Co chce ta ženská se stolem? Co chceš? Jdi si sednout za stůl. Už bys pro boha chtěla hodit stůl. Ty, pupek, přichod, trada, stůl, mazej. Jo, já si mám jít sednout za stůl. Tak počkej, za chvíli je tu. Čekaj. Dceruško, říkali mi, že se mnou chceš mluvit. Jedná se o něco důležitého. Ale ano, tatínku, pojď tady si sednout za mnou. Dáš. Tak povídej, Jolanko, co máš na srdci? Víš, tatínku, jde mi o ty kravky. Vážně si myslíš, že jsem něco stará na to, abych se vdával? Tak já bych řekl, že máš jaksi nejvyšší čas, že ano? No a kolik měla maminka, když si tě brala? 12. A bylo jí 16, když se narodila ty. Ježiši Kriste, pak už to vytrhé rány. Ale s tím neměl nic společného. No, ještě, že No, teď je ale přece úplně jiná doba, víš? Já bych chtěla chodit na pikniky, na bály, plesy, navštěvovat kamarádky, možná třeba i to cestovat a vdávat se až třeba v 19. 19? Se zbláznila, ne? No, kdo jí bude chtít takovou starou bábu, taky musíš myslet na potomky. Co bys neměla děti? To bych se nebála. Tak já bych řekl, že v 19 je pozdě. Pozdě? Jo, pozdě. Jak myslíš? Vybral jsi sám. To nebylo. Ticho! Neslyšel jsi něco? Rytíři! To je chůva, něco ti chce? Ta stará vidra! Čekáč, bezpíkačce, teď nemáme čas, probíráme tvůj svátku. Rytíři! No a co, když je tam někdo obtěžuje? Jít, jo, zrovna jít, no, to, tak voda, jaký starý, plesnivý, jezemek za v noci. Rytíři! Se ti na mě podívá. Dobře, už jdu, ti čekám honím starého. No co chceš? Pojď blíž, něco tu je. Jak můžu jít blíž? Co, nemám křídla. Zase víc vykloň, ne? Ty ženská je úplně na bok. A co teda chce? Já nevím asi, třeba asi vyskočil z okna nebo co? No to co chceš?
Moje brýle! Sakra, moje brýle! Co se stalo? No, mě spadly brýle, já jsem preslepý. Áno. No, jako jste, to je ale hrůza. Áno, to je strašná hrůza. A co se teda stalo? Co chtěla kůva? Já vlastně nevím. No, co jsi chtěla? Později. No vidíte to, nebylo mi krát celý, sakra. No. Ivanko, proč jsi do mě vlastně trčila? Promiň, tatínku, já jsem byla zajímavá, co ti chtěla kůva, víš? No, právě jsi nechtěla, to je to zručné, Stráže! Chejte! Kde jste? Tady! Aha, tady, dobrý. Dobře mě poslouchej. Okamžitě se seberete a půjdete hledat moje brýle. Jsou tam někde, tam někde podobné. A jestli se rozbili, pozbíráte úplně všechny kousíčky a přinesete je sem nahoru. Prorové, bych musel poslat až do Taliánska. To by trvalo měsíc. Rozuměli jste? Ne. No. Rozumíme. Výborně, a pošlete za mnou rychlý do drátu. Kde to máme hledat? Pojďme do krčmí, chlapi hrají mariáš. Co ty? Pro tebe to neplatí? Ale já jsem přece tvoje dcera. Aha, dobrý, Johanko. Pojď vidíš, jaké šlamastiky si mě dostala. Promiň, tatínku, já jsem si vdavek taká nesvá. Víš, bude to poprvé. No, tak tomu já rozumím. Já když se propíchnul svého prvního angličana, taky mě to rozhodilo. A co takové jeho? No. To nevím, no brtej, ale není to krása? Krása? No, když se tak podívám z okna, tak myslím, že tento obraz bylo to jediné, co mi pomohlo přetrpět všechny ty útrapy války. Skříň. Máme to okno. Pojď, tatínku, pojď. Tady, kousek vedle, tady. Víš? No, není to krása, Johanko. Když se tak podíváš z toho okna a vidíš tu nádheru, tu krásu nesmírnou, ty úrodné a krásné vinohrady, ty pole a louky a lesy, ty čisté a krásné řeky. Já, Johanko, jsem byl ve světě. Sjezdil jsem půl světa, viděl jsem obrovské hory, ale byly vysoké, větrné a studené. Viděl jsem moře. Byly hluboké a temné. A řeknu ti, nikde na světě není krásně tak, jako tady u nás. A já bych si moc přál, aby ten náš kraj zůstal zachován i pro budoucí generace, aby tady bylo stejně krásně za 500 nebo i za 600 let. A proto my, Johanko, musíme něco udělat. Rovdat mě za děcka. No, já doufám, že až poznáš svého nastávajícího, změníš názor. A to pochybuju. No, pozor, rytíř drahota je totiž to, čemu Angličani říkají gentleman. Co to je? No, to znamená, že když spolu někam půjdete, budou tam dveře, tak je otevře a pustíte před sebe. Aha, takže když za těma dveřma bude stát drak s kudlou, tak to si tam já jako první takovou předností na děkuju. To by se taky člověk nezavděčí. No nevadí, tak poznáš sama. Ano, Johanko! Jste to vy? Ne. Dovolte, abych vám vyjádřil svůj neskonalý obdiv. Vy to mě rytíři, za to, jaký poklad tady na světlově ukrýváš. Líbí se ti, že? Je nádherná, přesně, tak jsem si vysnil. Je krásná, že? Až v téhle
Jolka je jako kmínek. Šíva. Kmínek. Tak kmen o dubu. Co se to tady děje? Co tak vidíš? Ty máš svoje brýle. No, tamhle někde, prosím tě, ani se neptej, spadni z okna, hele, stráže může svých hledat. Co se tady děje? Ale nic, tvé dceři jsem zřejmě nezavychotil tak, jak jsem chtěl. No to tedy opravdu ne. A to se divím. Ty, zrovna ty, takový kavalír. Zrovna jsem tu Johance vysvětloval, jaký si vůči ženám gentleman. Ano, to je o mě známo, ale co to vlastně je? Aha, no, dobře, no. To znamená, že jsi k ním pozorný a když jsou někde meze, tak jim je otevřeš a pustíš je před sebe, například. Tak to ano, to děláš vždy, je to pro mě bezpečnější. Nezlobte se teda na mě, pane rytíři, ale já se vás jít ještě nemůžu. Jak to? Tomu nerozumím. Váš pan otec mi slíbil ještě ruku a sliby se mají plnit. Můj pan otec je starý popleta. Nevím, proč vás slibuje něco, co mu nepatří. Má ruka je má, tečka. Tedy, jak si bylo mi řečeno, že je vám 17 let a tudíž máte nejvyšší čas. A já, jak vidíte, tak už nejsem nejmladší. Jak vidíte, teď se nám tak krásně kápu. Jestli máte tendenci si někoho brát, nechte si tam do vašich hůvů! A vůbec, kde když si potřebuju? No, podívej, Johanko. Podívej, Johanko. Já asi chápu, z čeho máš strach. Nevím, jestli už s tebou Půva mluvila o lásce, myslím o té tělesné lásce, ale můžu tě ubezpečit, že v tomto ohledu rytíř Drahota je po všech stránkách zkušený muž a že se nemáš vůbec čeho obávat. Tedy, jak si... Jsem si ani nevšiml, jestli na mě zmohutnila, no, vyhláz máš erupcí a s tím, že z tebe stává skutečná žena. A to si záješ, že nestojí mokrát! Ty jako nejsi moje dcera? To vyšlo asi těžko. Já už toho mám dost! Musím navzdout. Počkejte, já vás vyprovodím. No dobře, ale stejně si vás se nevemu. Počkejte na mě, musíme si promluvit. Já jenom, abyste si nemysleli, tak my tady fakt jako trochu pijeme a potřebujeme vyčurat a vy určitě taky. A vedle jsou chlebičky a je tam víno, on prody to dobré, tady z Vacenovic vinařství, jo? Tak si běžte dát, něco si dajte, máte na to 15 minut a potom máte tady prosím zpátky. Děkuju. Johanko, kde pak jsi? Moje lásko, takový veznej, jsi tady někde? Tady! Johanko? Johanko? Ale přece tady jsem! Uj, co jsem se ale blbnete. Co asi? My tady hlídáme, aby se do hradu nedostali do cizí. Já přece nejsem cizí, já jsem po něm už 9 měsíců. No teda jak to dopadlo? Vůbec bych se nedivil, kdyby nás za to, co se nám tady z Johankou na očí dělali, nechal vůbec okolo jako ty nejhorší zločince. No to bylo veřejně. Ta ostuda. Jak něco řekl, naše rodina tento hrad hlídá už několik generací. No. A co myslíš, že s náma asi rytíř udělal?
Tak nebude tak zlé, ne? Nebude tak zlo. No tak pro tebe možná ne. Ty budeš seťák, Johanka mamina. Na chůvy ta se rytíř bojí jako čert křížem. Ale co já? My máme taky rodinu. Nemalou čerta na zeď, nakonec to dobře dopadne. Pověsí mě a vás povýší. Jo, povýší. Za krk a pěkně vysoko. No a co kdybychom ho jako teď chytli a přivedli před pana rytíře, že jsme ho načapali v komnatě u slečny Johanky? A v čem by nám to asi pomohlo? Ostatně dítě můžeme očekávat už každou chvíli, je přece na cestě. Kam jdeš, nedal jsem ti pokyn. Jdu otevřít bránu. Už teď v noci asi otvíral bránu. Dítě už je na cestě, přece každou chvíli přijede. Víš co? Běž. A nemusíš ji otvírat celou. Dítě bude malé. Vojtišku, to jsem ráda, že jsi tady. Johanko, tak co, poznal jsi něco? Nepoznal. Ale je tu něco horšího. Je tu drahota. No to mi povídej. Víš, za kolik je teď na trhu kopavec? Za 2 groši, prý lovci. Ale ne. Rytíře drahotu, mého statečného nápadníka, tamhle někde od Kresčaku, nebo kde ho sehnal, kterému chce dát mě za manželku. A jo, to jsem ti chtěl vlastně říct. No co, tak se to nevezneš? Není taky jednoduché. Otec mu dal slib. Tak ho zruší. Ale no to tak ho zruší. No co je to za řeči? Prosím tě, rytíř nemůže zrušit svoje slovo. Jak by to asi tak vypadalo, kdyby si páni říkali, co chcou, kdy chcou, a lidi by jim nemohli věřit. No, to by byla divná doba, ne? No? No a tak co budeme dělat? Tak toho druhého vyzvu na souboj a připeru ho, to by snad šlo, ne? No, tak. Asi ne. Blíž by ses k němu živý nedostal. Aha. Tak co budeme dělat? No, my jsme s Chůvou trošku přemýšleli a na něco jsme přišli, že ano, Chůvo? Já. Ano. Prosím tě, z rytíři a jejich sliby se to má ještě tak. Rytíř by mohl zrušit to svoje slovo, ale jenom v případě, že ten, komu ten slib dal, by ho nebyl hoden. Chápeš, ne? Nechápu. My víme. Ale Chůvo, k věci. No prostě, Vojto, bude úplně stačit. Když si provod bude myslet o Drahotovi, že je to obyčejný šizun, lhář, zloděj, lump. Víme? No ale proč by si to měl myslet? No, to je právě ten plán, víš, který musím zase říkat já. No, provod si z války přivezl takový krásný meč. Jsou na něm takové barevné kamínky, bliští se to. No a on ho přivezl jako svatební dar novomanželům. Ne, pro tebe ne. No, ale úplně stačilo, kdyby někdo šikovný a odvážný se vplížil k provodovi do ložnice, ten meč mu čmajzne, strčíme ho Drahotovi do pelechu, pak zburcujeme stráže, najdeme ho u něho a máme vymalováno. No jo, ale proč by si to Drahota měl líbit? No, pojď sem. Protože právě teď nasávají spolu ve sklepích tu dobrou slivovici, víš? Jo, už je tam dost málo. Jenomže po ní nebude Drahota vědět ani či je. No tak ten bude rád, když se vůbec probudu. Přesně. No jo, ale kdo to udělá? Někdo musí ukrást ten meč. Nechtěl bych být v jeho kůži, ale je to hrdina. Víš, Vojtíšku, jak jsi mi tohle sliboval, že bys pro mě udělal cokoliv na světě. Jo, ale to si chtěla přinést slaný plecty. No tak, teď by neuškodil, ale co takový meč? Meč by si mi nepřinesl. Počkej, že to mám dělat já? Nepřemluvíme raději Radosku. No to nepřemluvíte. No a co tam poslat toho mladého neplecha? Do rána bude po všem pohoda. No tak, neplech dojde. Drahota ho probodne už ve dveřích. A ty
budeš houpat bez stínu ze strany na stranu. Takže to mám Pohoda. udělat. Takže to mám udělat já? Náš hrdino! Kubo! Radost, pojď se. Kdyby mě tenhle jako načopal v kopii a já mu vysvětlil, proč jsem to chtěl udělat, myslím, že by mě pak nechali jít. No tak, myslím, že ten by tě nejprv probavil, a až pak by se ptal. No tak to teda pěkně děkuji za podporu. No dobře, no, jdu do toho. To trvalo. Kubo! Asi s tím v pohodě, jako jo? No, Nemám strach. Jovanko, mám takový pocit, že to nedopadne dobře. Mám pocit. Že se něco pokazí. Chci, abys věděla, že tě mám nade všechno rád a že jsem pro tebe ochoten i umřít. Pochopil chlapec. No vidíš, kdyby se ti mělo něco stát, tak si naše dítě na věčnou památku bude jmenovat po tobě. Sliby, chyby. Hrdino. A co když to náhodou bude holka? Na věčnou památku bude Vojtíška. No a co když náhodou přežiju? Tak s tím bych si starost opravdu nedělal. A bož. No, tak vybereme jméno společně. Já myslím, že to už by stačilo. Teď plán. Ano, Radosto, pojď sem. Ty si prosím tě hlídej to mladé tele, toho neplechat, protože ten jak zahlídne tady Vojtův stín, tak budu co je celý hrát. Jo? Ti ho najít, pohlídejte. Už jdu. Vojto, a sem. To okno znáš to? Jo. Tu cestu dobře znáš, víš? No. Tak si tam dolů nachystáš provazový žebřík, přístupovou cestu. Rozumíme. Jo. A počkáš, až ti dám znamení. Jo. Tady. Hej, Johanko, pojď ke mně. Dítě moje milované, ty půjdeš do svojí komnaty a tam se budeš připravovat na nejhorší. Díky, čo? Jdeš? Dobrou noc. No moment. Co budeš dělat za ty chubo? Já. Ano? Já si tady sednu a počkám, až oba těžce podroušení rytíři zalehnou do peleku. No, pak pro tebe půjdu a pak dám znamení Vojtovi. A budeš dávat pozor? Já vždycky dám. To jsem trochu neuhlídala, dobře, no. Ale jinak dávám vždycky pozor. Úplný pozor. Všecko vidím. Teď se. Ne. Budeš mít blbé dítě. A ty nebudeš dávat pozor? Budu dávat pozor. Vždycky budu dávat pozor. Dobrou noc, Johanko. Budeš dávat pozor a žádné kapky. Jasně? To kapali. Nebo ti kapky dám já. Já to ještě musím stejně pořádně promyslet. Víš, ono to není jenom tak. Detaily se musí promyslet. Detaily. Budu dávat pozor, slibuju. Myslet bez chlastu, chůvo. To jde taky. Plantoše. Viděla jsem. Už dochází fakt, z toho už tam bylo hrozně málo. Vyžerou všechno. No, ono jestli není potřeba to pořádně promyslet. Tak to promyslíme, ne? A hlavně ty detaily. Ono to půjde. Má všechno promyšlení. Perfekt. Dámy a pánové se promýšlí bez Sežral všechno pod násilí. Co? Od nás? Johanko! Já jsem pro tebe zrovna, teď jsem pro tebe chtěla jít, no. Všude je klid a mír. Rytíři už chrápou bez toho pelechu a tu dám za mým o tebe, no. Šepšik, máš? Svázaný do ochrany. Pojď se. Prosím tě, vzadu na chodbě zadní dveře, tam má provod ložnici. Ten meč má schovaný mezi ostatníma ročkama. Seber mu ho, ale potichu. Nesmíš ho probudit, musíš být jako myška, chápeš? Jasně.
ale se občas něco vytlačí, na to musíme být jako lasičky. Ty lasičko, prosím tě, jdi. Ticho. Jak toto dopadne? Buď opatrně k šmuru. Budu. A kde to je? Otec má ložnici poslední dveře vpravo. A pravo je tam. Tam. No co, Kůvo? Nechci se jí podívat, jak to vypadá třeba. Já? Přiblíž. Těhotná. Chodit. Já jsem ti to neudělala. Ještě. Ale jak to vypadá? Je tam tma? No, Ticho. no. Divné. Snad to dopadne dobře. Vojta umí být tichý jako myška. Když se k nám každou noc blížil, nikdo neměl ani tušení, že je na hradě. Jo. Jenom jsme si potom všichni museli zabouchávat po genici, aby se aspoň někdo vyspal. No žádličku. Jak strašně. Jo, však uvidíš. Žádlivá zelená. Jak to dopadlo? No, Musím se někde schovat. Do skříně. Do skříně. A co ty máš? Poznal tě. Prochod asi ne, byla tma, neměl brýle. Tak to je slepý. Do skříně, rychle. Ježmarja, co budeme dělat, už ho slyším. Je. Zloději, Práci, zaste! Pojďte, já vás dostanu! Mám tě! Ty ale tam mě všechno stane, to jsem já Kůvo. Kůvo, byli jsme přepadeni! Asi to budou ti poturčení Slováci. Ty jsi přepadený, poturčený Slovák. Víš co, radši se podívej tamhle. Tam někdo chodí, koukej. Za tebou. Jo, ty nevidíš. Kdo to je? No to je Johanka. To jsem se bál. A to je jí. Je náměsíčná. Tak, to jsem se úplně bál. No, a co budeme dělat? Najednou Kůvo, co budeme dělat? Já nic, tvoje dcera. No, tak to jsem se opravdu bál. Co se děje? Máme někoho rozsekat? Všechny přátelé každou píchám. Propíchám. Tady je zas. Tady nevidíte? Ona je to, náměsíčná. Jasně. Ano. No tak toho jsem se bál. Měli bychom jich probudit. Blázníš, to se nesmí. A proč? Vy jste neslyšeli určitě Bertě. No, tady, ji máme na obrázku. Ta byla náměsíčná, takhle prochodila celé noci po cíbuří. Až jednou nějaký inteligent chtěl zbudit, to na se lekla a spadla z radek do příkopu. Jo, a srazila si vás. To je pravda. Ale já jsem slyšel, že na Lukově měli taky jednu takovou náměsíčku. A to když probudili, no tak jim padly nohy. Ježiši. Můžeme to vyzkoušet. Tady se nic zkoušet nebude. Jo, nebudu riskovat její zdraví. Ano, zdraví jejího dítěta. Cože? Jakého dítěte? Ale vůbec nevím, o čem tady Neplech mluví. Asi něco popil a mluví z cesty. Já nepiju, to není zdravé. To vidíte, je to blázen. Dnes! Jakého dítěte? Ale se uklidni, ne? To je jenom takové podezření, no. My si říkali, že čistě podle příznaků jste náhodou není to, no. Podezření? Kůvo, podezření. Zrovna ty mi vytvárej něco, nějaké podezření. Zrovna ty, která víš o každé ženské obci, že v tom dřív než ta uděra sama. Jaké měla příznaky? Prosím tě, divné chutě, ranní nevolnosti, noční chrápání, to hlavně. A to opuchlá je, břechová střecha od kapličky. Jak to teda je? To je pravdu?
To je spiknutí! To je spiknutí! A tohle, to jako taky na mě hrajete? To je doopravdy. Vidíš, to je doopravdy. Ale okamžitě jí probud. Ale to neudělám. Její život já si na svědomí nevemu. No, víš, to neuděláš ty. A nebo ty. Udělám to sám. Vidíte se do okna. A čistý trest tě nemine. Nikoho z vás. Tak to prostě bude. Probuď se. Ježišmarja. Hanko, co se to stalo? No, vypadá to vážně, už se asi neprobudí. Ježišmarja. Johanko, prosím tě, probuď se. Maria. Tak co, už jsi spokojený? Johanko, probuď se, prosím tě, já jsem starý hlupás. Já pro tebe udělám všechno na světě, jenom se prosím tě probuď. A vy o mě přestane mluvit, pane. Promiňte, šla jsem, se možná udělalo, se mi nevolalo, co se stalo? Ceruško moje, ty žiješ! Jo, dneska je nejkrásnější den na světě. Promiň, že skoro uškrtil, omlouvám. To se stane někdy z radosti, samozřejmě. No, co se vlastně stalo? Ty nevíš? Byla jsi náměsíčná, chodila si tady po hradbách, ve spánku. Všichni jsme se hrozně báli. Náměsíčná, jako teta Jo, Berta. tak, přesně. Jo, tak se chodila po hradbách a spadla. A nevypadá jsem z okna. Jo, moc tomu nechybělo. Tvůj tatínek si totiž usmyslel, že tě probudí. Probudí, ale to se nesmí. No mohla jsem vypadnout z toho okna. A nebo vám mohli upadnout nohy. Jo, přesně. To ví každý blbec, že se to nesmí. No, každý blbec, no. Každý blbec, kromě mě. Promiň to, Johanko. Víš, tatínku, já v poslední dobou tak trochu nejsem ve své kůži. Aha. Jsi tak trošku v jiném stavu, já? Ty už to víš. Často jsem ti říkal, já vím všecko. A co na to říkáš? No, co na to říkal, sestří, na to asi mohl říct. No, víš, Johanko, ženicha jsem na hrad přivedl ze 2 důvodů. Jeden jsem ti říkal. Jeden. Chtěl bych, aby náš kraj zůstal zachovaný pro budoucí generace a aby to bylo pořád stejně krásné. Tady, jako teď. A ten druhý důvod je ten, že už je to dávno, fakt hrozně dávno, když jsi byla taková ta malinká holčička a běhala si tu po chodbách, po hradě a v té době bylo tolik válek, ve kterých jsem musel masakrovat Angličany. Já jsem si tě vůbec neučil a přitom mi náš hrad tolik potřeboval novou krev. A to já teda spíš nevidím, co mi asi splnilo. I když teda tak nějak trošku jinak, než jsem si představoval. Tatínku, jestli to bude opravdu klub, budu se jmenovat po tobě. Slibotechna. A ovšem, je tu ještě jedna věc, na kterou je potřeba si odpovědět. Kolik lidí je potřeba k početí dítěte? No hele, jak kdy, já jsem takhle slyšela, že ta ženská tam byla sice jedna, ale potom tam ještě přišel ten jeden chlap, potom tam přišel ještě... A to bylo ve Švédsku, to se nepočítá. Já bych řekl, že aspoň 2. A mě, to já nevím, jestli vás ne, mě by zajímalo, kdo je ten druhý. Johanko, kdo je ten druhý, se ptám. Tatínku, ty jsi nikdy nepotrpěl na rytířské a nějaké šlechtické tituly, že ne? To máš pravdu. Pro mě je člověk buď dobrý, nebo špatný. Když je to dobrý člověk, má u mě dveře otevřené. A když
má třeba ještě nějaké solný, ještě penízky, tak to by si třeba mohl vzít i mojí dceru za ženu, jo? A když ty penízky nemá, Jako, počkej, jako vůbec žádné. tak stálý plat samozřejmě výchůvod má, ale boháč to zrovna není. Tak já vím, no, jako se připravuju na nejhorší, no. No kdo to je? No, víš, Vesníku, on je uhlíř. Uhlíř? Uhlíř? Uhlíř! No jo, no uhlíř, no není to ten, co skládá ty písničky, ten král, že mě to chce. Písní? No ty A ne, on je uhlíř povoláním, úplně zamazaný, víš? špinavé. Jmenuje se Tatínku. Můměnec. Tvé oblečení od krve tomu fakt vypovídá. To je fakt. On se jmenuje Vojta, je uhlíř povoláním a je to ten nejšťastnější a taky nejšťastnější. Vezmu ho, když mě trestám prostý, drží jazyku. Nejstatečnější ládec v okolí, víš? No výborně, to je super. Já rád poznávám mladé odvážné lidi, no. Kde pak ho máš? Kde nesedí? Tam nesedí. Schovává se ve skříni. Jo. No, tak ukáž teda, no. Dobrý večer, gospodaři. No, nazdar, hrdino. Jako vážně? No, tatínku. Ano. No to prdele! No, nazdar teda, hrdino. No, ani se radši neptám, proč se nejodvážnější chlapec z dětiny, teda z okolí, schovává ve skříni. No, ale když už si tady se ukáž. No, svaly. Svaly nemá. Zuby. A jo, zuby drží. Ježíš, to jsou tyčky. No, oni takové slabší, no. Záda vypadají pevně. Ale, tatínku, No. já potřebuju manžela a ne závodního koně. Já už tě poznávám. Já už vím, kdo ty jsi. To je ten uhlíř, co nám vozil uhlí na hrad v létě. No ale už vím ty, zasanej, proč to sem vozil. Řekni, máš rád mou dceru? Mám moc. A jak moc máš rád mou dceru? Takže bych pro něj umřel. No výborně, to se bude hodit. Prosím tě, co je to zase za řeči? Mi řekni nějaký normální důvod, proč bych kvůli ní měl jako umírat. Se normálně vemou, budou mít kupy děti, a ty do těma bude spěhat po hradě. No, což pak o to by se mi i líbilo. Vím, ne? Ale vy pořád všichni tady jako zapomínáte, že je tady ještě jeden nápadník, který si dělá na Johanku nárok. Jestli myslíte mě, tak s tím si nedělejte starosti. No jestli ještě to ještě nepletí. Ty asi myslíš tím, že jde drahotu, co? No, co bych chtěl plán? No tak uděláme nějakou svačinu na cestu, nějaké nováky, že ano, Klobásku na cestu, podáme. tam, ano, třeba na převozníka. No. A vrátíme ho tamhle zpátky někdy k Krčeku, kdy to našel. A říkáme papa. Já prostě to, Johánko, ty jsi taková, dobře. To nebude tak jednoduché. Radosko, řekni, když rytíř něco slíbí, může svého slibu vstoupit? No tak to je vyloučené. Může svému slibu nedostát? No tak, kdyby možná, ale jinak ne. Tak to vidíte. Rytíř drahota, to bude brát jako osobní urážku. Nejdřív svého soka tady
uvolněného Vojtu zabije v osobním souboji, pak nám vyhlásí válku, do měsíce přitáhne potrat menším vojskem, no, a Dváno to vyhledne pomalem, je to úplně, ale provode. Ono nebude zas tak zlé. Ne. My jsme na tím tak trochu přemýšleli a myslím, že jsme na něco přišli. Ono totiž, ty sice nemůžeš zrušit svoje rytířské slovo, to je fakt. S tím se prostě musíme smířit. Ale ono se tak může třeba stát, že ten, komu si to slovo dal, by ho nebyl hoden. No jo, no a když ho není hoden, tak to já ho nemusím splnit. Jenomže to by musel být nějaký ukrutný zlodu. A to teda rytíř Drahota. To je takový čestný a statečný člověk. A moje slovo si rozhodně zaslouží. Ale tomu nikdo nebere. Ale já myslím, že máme plán, jak ho tak nějak dostat spíš na tu temnější stranu. Tak vy chcete čestného bohabojného rytíře podvést a připravit ho tak o jeho dobrou pověst? Přesně. Ano. No a to by mě zajímalo, jak to chcete udělat. Ona ti to řekne, já už jsem se nabudila dost. Plánovačko. No, víš, taky. My jsme nad tím schůhou přemýšleli. Toho jsem se bál. Zdravocení. A něco jsme vymysleli. Jak to teda teďka řeknu, ano? To se vyjmenuje nejvíc. Tak mi to nechci to říct. Takže vás to ještě dneska rozvíme. Že ano? Vezmeme nějakou velmi drahou a vzácnou věc. Nenápadně půjdeme někam do ložnice. Pod polštář, posteli, třeba teď někdo rukou. Na stolaček. Počkej. A potom, jakože budeme hledat. No samozřejmě nezapomeneme i na stráže, že ano? Zbucujeme celý hrad, uděláme tady celé divadlo obrovské, najdeme ji koní. Už to chápeš? No tohle! No, to by mohlo být. No, to by to asi mělo být tak zácno. Co? Na ústa. Můj meč? No můj meč, to by šlo, ne? Ale stalo něco. No, jo. Hele, Drahota na něj měl dokonce zálusk. Jo, ale z toho Francouze jsem si ho vytáhl jako první já. A takže on tak nějak jako je zvyklý brát si z válek, toho napadne. No, nicméně, teď by to chtělo nějakého dobrovolníka, někoho, kdo mu ho podstrčí do pokoje. Hlásí se někdo? Dovolte, abych šel já. Ty si troufáš teda. No ale, když si ti to povede, možná ti dám cenu za ženu. No, právě to chci. A zvládneš to? Ale v lese musíme být vybítí a obratní, jinak jsme bez jídla. No, něco se ti nezdá, Kubo? Já bych byla radši, kdyby se mi to všechno jenom zdálo. No, prosím tě. Víš to? Takže jsme domluveni. Vojto, ty si vezmi meč a běž ho strčit Drahotovi. Ano, tak se to drží. Drahotovi do ložnice. Stráže! Vyběžte na chodbu a počkejte, až na vás zavolám. Jovanko, Iváčku, běž s Kůvou do pokoje a přijďte později, jakože vás vzbudil hluk. Podívej se, Vojto, já se klidně smířím s tím, že můj zeď nebude rytíř, ale nějaký tady bylo šmarou věc. No, to se nedá vypít. Já snad rozpatříme to, co? Ale důležité je, aby Johanka byla šťastná a spokojená. A za druhé, aby náš kraj zůstal nedotčený. To všechno máš teď
Ty umouněný mazourek. No ale když se ti to povede, dám ti svoji dceru za ženu. Nebojte, pane rychtíři, určitě to dobře dopadne. No, to bych se aspoň ani nebál. No, kdy to je? Poslední dveře na konci farmy. Jo, já jdu. No, takové živočárny. To už není. To už není pro mě. Já jsem starý člověk. Mám 50 na krku. Mrnéřiku. Se váží uši. Na dnou čata. A ten božský klid. Počkej si děti! Tak co, povedlo se? Tak na půl, musíme jo, je to náš! Ne tak hrdiví, co jsem to tady je? Načapal se ven své loži, jak mě chce s mečem v ruce zamordovat. Tady, náš Vojta. Ty ho znáš? No jistě, bohužel, no. To je takový umouněnec, prostý, neškodný, řemeslník odhradí, ten nás ulíš. U vás můžou uhlíři chodit v noci pohled. A beztrestně mordovat lidi, co to máš za panství? Vás slova, rytíři? Promiň, ale jak jinak to mám vysvětlit? Stál tam, meč napřažený, a kdyby se neprobudil, jistě mě zapíchl jako kosinče. To není pravda. Ty meč, pojď rovnou na šibenici. Ale tak to nebylo. Jak to teda bylo? Ať se s ní nemám s holotou. Počkej, rytíři, půl čas přijde. Počkej času. Teď ty, Vojto. No, já jsem ten meč našel. No a když jsem tak hezký meč na našem radě ještě neviděl, tak jsem si myslel, že bude patřit vám. No, jak jsem vám šel vrátit? To teda nepatří. A vůbec, co jsi dělal v noci na hru? Říkal jsi, že popili, budou spát jako zabití, ale to se přepočítat na bečku. Hned zítra ti na ráno, že postaneš švenicí. No, to tady snad rozhoduju já. O čem chceš rozhodovat? Jako nevím třeba o tom, že bude stát ta šibenice. Cože, jaká šibenice? No proto, už jsem se lekl, že jsi zapomněl, jak se v takových situacích chová pravý rytíř. Já nikdy. Já velmi dobře vím, co je to rytířkáře. Ale v tomto případě se můžu tady na Vojtu zaručit, že tě rozhodně zapíchnout nechtěl. O tom pochybuji, ale budíš. Tvé slovo mi stačí. To mi ale nebrání potrestat za to, že se vloupal ke mně do lešnice meče v ruce. No, pokud si myslíš, že byla pošpiněna tvoje čest, máš jedinou možnost, jak ji bránit. Dobrá, Dobře víš jakou? tak se jdu ustrojit. I když ta úroveň vypadá nemálně. Odešel. Já nevím, vidíš ho tady někde snad? A vrátí se ještě? No, to nebude dlouho trvat. A co bude pak? Bude bránit svoji čest. A já? Bude souboj. No, pane rytíři, mě strašně mrzí, že ten souboj budete muset kvůli mě podstoupit, ale věřím, že svého soka v čestném souboji porazíte a nic zlého se vám nestane. Vojtíšku, já jsem úplně dojatý. Jsem zdrcený. Já se starám o moje zdraví, ale věř mi, že mně se rozhodně nic nestane. Jo, rytíř vyzval na sobou tebe. Cože mě? No tak to se mě rovnou mohli pověsit. Ale prosím tě, nedělej paniku, tak třeba ještě něco vymyslíme, že jo? Ale že jo, dneska dobrými nápady, jen uvíříme, že ano? Stráže! Neste! Tak co? Povedlo se. Jak to dopadlo? Tak, na půl. No, Bude souboj. Tady ten špinavý chlapec, náš Vojta, se utká s rytířem v souboji na život a na smrt. Radosto, pojď sem. Řekni, Radosto, neznáš nějakou fintu, nějaký zaručený výpad? no tak. Bylo by dobré, aby se šel tak jako celou hrudí. A meč měl tak spíš jako bokem. A to by ho pak mohl porazit? Porazit? To ne. Ale aby si asi by ti propíchl rovnou, neúsekl
žádnou končetinu. Měl byste za sebou rychle. A bezbolestně. A to je dobrá smrt, to je úplně luxusní smrt. Jistě nebolí. Nemám zlej pro chůvu, ta by to chtěla taky určitě vidět. No, když to nestraží chůvu, ještě chůvu jsme. Na chůvu se vyprdni. Přived sem Johanku. Třeba se jí podaří rytíře drahotu obněktí. Jakože by se za mě Johanka přimluvila a při té příležitosti si drahotu vzala, tak to raději umřu. No výborně, no tak si umří, my to budeme mít aspoň bez starosti. Pohoda. Bude to dlouho trvat, a Johanka bude krásná, svobodná matka. No jistě, já budu starý, škaredý, svobodný dědek. Měli paniku, kolik máme času ještě? Tak co? Nevědka! No. Naše pořební nálada. Na to ještě chvíli čas. Tak 5 minut. Dobrý rozhodčí. Tady. Nějakého zkušeného šermíře. Tady, náš radosta. No, bude mít svý. Výborně. Tak co volíří? Jak si na to? Nevidím žádnou radost z nadcházejícího boje. Co je můžu dočkat? Výborně, v tom případě dosti. Počkat, že já nemám meč. Co potřebuješ meč? Než ho spíneš zvednout nad hlavu, už budeš mít cítěný v srdci. No ale počkej, Jiří, ten mladík meč mít musí. Čo, jak by to byl souboj? No, musí mít meč. Dobrá, tak budu nějaký meč sežejte. No, děkuju pěkně. Jak se to chytá, jo? No dobře no, nemůže to být horší než rubání dříví v lese. Brajce nepříří. Zajímavý dobrý spíš, Jo! není špatný, ale máš obsí šermí, tak bude šermí tvoje babička, když nahradě honí krys. Jo! Takhle nehoní ani ty krysy. Myslel jsem, že ji máte zabít svým mečem. Jestli ty řekni. Neboj, počkáš se. Jak to vypadá? No tak zrovna se jde. Ach, to je dobře, to nás slyším. Bio! Tak už necháme té komedie. Rozlučte se životem od ní. Jak to vypadá? Už budou končit. Co to je? Co to má znamenat? Není ona to? Vám neslyšná, no? Už to tak vypadá. Ale to je hrozné. Já jsem slyšel, že náměstničtí lidé jsou posedlí zlým duchem, který je přináší do stavu nevědomí. No, v jiném stavu je určitě, za to vám ručím. A není to nakažlivé? To je spíš dědičné. Vy máte v rodině ještě někoho s touto nemocí? Tetu Bertu, ta s tím bojovala celý život. No, ale říká se, co tě nezabije, to tě posílí, ne? Prosím, že lidi toho nám kecají, jako, no, jí to zabilo. Ale tak přece něco udělejte, to necháte chodit po hradu jen tak, v noční košilce. No, ale ono to není jen tak. Náměsíční lidi se totiž nesmí budit. To Jo, je každý blbec. a proč ne? Protože by jim mohly upadnout nohy. Ale srandu si dějte z někoho jiného. Stávat, dej se na procházce! To ne, Johanko! Vidíte jí tam? Vidíte jí? Pojď, poběžíme k té hradě! Vidí tam nebo běžíte pose! Ale třeba jí ještě můžeme zachránit. Pojď to můžete i pose. Radost to můžeš. Johanko, ty jsi nespadla? Jak je to možné? My jsme si vzpomněli s chůvou, že je tam natažený ten žebřík pro Vojtu. Ale to bylo nebezpečné. No, nebezpečné, jako ten tvůj saubaj. Já mám takovou radost. Děkuju vám, děti moje. I tobě radost to. No, tak teď snad se nám třeba podaří drahotý zbavit, co? Co? Díky, chůvo.
Díky, chůvo. Nám to trvalo. To se si fandíš. David, já si myslím, že se nám ho podaří zbavit. Já jsem mu tak viděla, tak ten znám měsíčný Johanky, které zrovna večer jedl, ten by si bez toho nevzal. No, ale vy tam musíte vypadnout. Do tebe nemůže být ani na očích a Johanku tu přece najít nemůže. Vypadla z okna. Pojď sem na moje příšku. To je radosti, když si ho tam nenaupalečku, až to už je pozdě. To zachráním, radši. No, to už ne. Tak co? Našli jste ji? Nenašli jsme zdi ani kousek. Nenašli jsme ani ty nohy. Jo, to je vidět, já tam vidím. Johanka ti vypadla z okna. No, jo, ale vlastně, Johanka. Víš, ale přece bych byl radši, kdybyste našli Johanku, co se s ní tak mohlo asi stát chudinkou. Není tam, jako by uletěla. Půvíčko, ty nevíš, to by se mohlo stát? Jo, no přesně, to, co říká tady urozený rytíř Drahota, letěla. To je nesmysl, No jo. Vzpomínáte na tu Bertu, jak jsem vám tady mě říkala, ta náměsíčná, ta šílená. No, to je právě to, ona v městě hrade nespadla. Poněvadž jak ji chtěli vzbudit a ona pádala tak hluboko šipka, čumák napřed, jo. Ale na poslední chvíli se jí zjevil její strážný anděl a proměnili v malou sojku, aby aspoň tak mohla být se svou rodinou. To mi nevěří. Radost, pojď sem. Že jsi viděl sojku. No tak, nejprv jsem se říkal, tyjo, co tam ten netopír dělá, ale ano, byla to Sojka. To je neštěstí. Jo, moje dcera Sojka. Drahoto, co budeme dělat? No, jsi ochotný si vzít moji dceru i v této podobě? Já, že bych si vzal ptáka za ruku. Za křídlo. Dát si přece ruce. Lidi přece ptáky taky nemají. Ale Já bych samozřejmě strašně rád si vzal Sojku Johánku za manželku. ale co pak? Ale obávám se, že takový sňatek by byl pro můj rod jaksi nepřijatelný. Budete jenom se pomluvit, odjíždí. Máš tady pro mě krásný kraj, ale na můj vkus trochu divoký a tajemný. Vím, že se vám způsobil menší potíže, proto počkote a pošlu pytel zlata. Dva! Teď už buďte s Bohem, někdy se stavím. Chudátku! A je fuč? Super. No, dobře, ale teď si už to neustojíš. Kdo by se taky mohl divit po té korálce, že? Co já se tady ustavičně naběhám, ale ty nefuč. Jak se to vymyslela? No, ten se nevrátí. Dobře. A kdyby se náhodou vrátil a najde tu Johanku s Vojtou a s tím malým tapartem, jak mu to pak budeme vysvětlovat? No počkej, tak Johanka se odstěhuje s Vojtou k němu do domku, dolů do podhradí, tam je hledat nebude. A je to, může přijet. No a jako kdyby přece? No tak pro jistotu rozšíříme mezi lidi tu historku, to je samice, to bylo dobrá, ne? A jako uvěří tomu? Lidi, se na ty podívej, ti uvěří úplně všemu. No, tak to se dobře dopadlo. No, děti moje, kde jste? Pojďte všichni rychle, Hanka začala do ní. Jo, No jo, tak rychle, a já budu potřebovat teplou vodu, nějaké prostěradla, zavinovačku, ale to už je úplně jiná pohádka.
na starosti trošku i poděkování a já určitě zase na něco zapomenu, takže když zapomenu, tak ten, takého jsem zapomněla, tak se mu strašně moc omluvuju dopředu. Já už se znám. Chtěla jsem si to napsat, že jsem na to zapomněla. A co si nenapíšu dvakrát? Každopádně prioritně bych chtěla strašně moc poděkovat vám, že jste všichni došli, byli jste super. Doufám, že jste se bavili. My jsme se bavili určitě. Chtěla bych poděkovat hospodě u Letochů, tady sálu a i přísálí, takže obci samozřejmě za to, že jsme tady doma jako Vadis a můžeme tady zkoušet a občas jim lezeme na nervy, oni nám taky, ale jsme jak rodina, takže dobré. Ano, Láďovi hlavně! Láďa přesto, že když mi vidí, tak se mu otvírá kudla v kapci, tak vždycky všecko nakonec podá. Takže moc mu děkuju, že se s tím vlastně vždycky nakonec domluvím. Samozřejmě děkuji i Tomášovi, ten nám taky vždycky velice je ochotný víc říct, takže hospodě u Letochů chlapcům díky moc. Máme vás rádi. Tak bych strašně moc chtěla poděkovat tady té partě lidí, kteří se dali dohromady už někdy v roku 2019 a přes ty kotrmelce s covidem, přestože jsem jim na rok ujela do Prahy a pak jsem se vrátila, tak mě vlastně neopustili, nabrali jsme nějaké aj nové, já jsem za to moc vděčná, protože miluju to, dělám to hrozně ráda a i když na nich občas křičím a pošlu jich aj tam, kde slunko nesvítí, funguju a mají mě prej rádi. Takže dětskám moc děkuju za všechno. A Eličko, já bych chtěl poděkovat tobě, jako našemu vedení a naší režisérce, protože bez tebe bychom tohle v životě nedali dohromady. Takže moc krát děkujeme. Tomáš, na nervy. Nervy už jsem měla, teď už je to dobré. Kdybych mluvila moc dlouho, ale vzhledem na nervy, tak lidi začněte pučet, jak já se ráda poslouchám, to je o mě všeobecně známo. Každopádně další těmu bych chtěla moc poděkovat i můj manžel, protože nám to tady krásně svítil. Opět, Filipku. Chtěla bych strašně moc poděkovat našemu zvukařovi, Pavlovi Strakovi. Někdy, když si stupne, všichni ho vidíte, hned někomu jině šňůra. Moc děkujem, Pavliku. Chtěla bych poděkovat i členům, kteří dneska nehráli a kteří budou hrát za týden v Miloticách, takže kdybyste neměli dost a chtěli to vidět i v jináčí sestavy, tak vás tam srdečně zveme určitě. Oni to budou mít zase jinačí než my, protože všichni jsme jinačí, magoři. No a chtěla bych poděkovat klukům, co nám to tady dneska fotí, Jirkovi Rieslerovi, který je taky náš člen. Filipkovi Markovi, to je snouben z mojí nejlepší kamarádky. Filipe, vstyk. Děkujeme. Chtěla bych strašně moc poděkovat mojí mamince, která je členkou Vadis, ale teďka nehraje, ale ona pro vás nachystala s Karolínkou Sládečkovou a s kamarádkou Janičkou Čunkovou, která je až z Čech, dojela až z Žadce a nachystali vám tady ty výborné, krásné chlebíčky a nalévali vám to vínečko dobrého produ, pravda? Já jsem říkala, že určitě byla někoho zapomenu, ale já si třeba ještě vzpomenu. No každopádně bych chtěla poděkovat starostce naší obce, Janě Bačíkové, protože obec nás podporuje velice moc. Za to, že tady můžeme zkoušet, za to můžete i vy, ano, ne, že ne. A vlastně vždycky, když něco potřebujeme, tak nám holky z obce taky vyjdou vstříc a dají to na infokanála všady. Takže moc děkujem. A já doufám, že se uvidíme dřív než za x roků a doufám, že už nám do toho nikdo nic nevletí nikde a všem moc krát děkujeme. Opatrujte se a za týden jdete do Milotic, se zasmějte, smích zdraví. Chci ještě poděkovat lidem, kteří nehráli a kteří možná ani hrát nebudou, ale přesto se účinkují a jsou velmi aktivní. Například tady Markétka, pojď. Špatnou stranou. Nehrála a stejně se účinkovala. A tady z druhé strany, kterou
Děkujeme vám, opatrujte se a nemáme tu podáčku. Zatáhni to, už je nás dost.